Volno, Tara. Tara, volno. Volno. Běž. Běž. Lehni! Lehni! Takový dlouhý uši a ten koukej. Ne. Tara, volno. Tara. Jseš herečka, viď? Volno. Volno. Volno, baba. Volno. Běž. Toto je chování po elektrickém obojku. Tara, volno. Šup. Volno. Koukej, co mám. Mamíček? Mamíček. Koukej, co mám. Mamíček, hej. Běž. A ke mně. Sedni si. Dej mi míček. Dej mi ho. Tak. A ke mně.